Maria. Dopředu!
Pojď. Kluci lepší. Nechce to tou jednou. Pájo. Pojďte mu pomoct! Postupně půjdeme, postupně! Ivoši na jistotu! Pojďme se ho rozhýbat, jo? Jdej, jdej! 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 Proč to nejde na kubu? Bye.
Zde protiútok, ten ubráníme. Oni rozhrajou ze zhora a dají nám prostě šíleně toho smolního góla. Ale za to si můžete sami. Pojď, já od vás potřebuju. Vy jste teď vymazali tenhle ten výsledek, co tam svítí. My začínáme od znova všichni. Nechte si jo? A vyťukejte si je, pojďme. Zazvem si a jdeme na přesu, dáme góla. A když ne, tak vy nic nejde, ale pěkně si to vyťukujte. Pojďte, hop, hop, hop. Thank you.
Thank you.
pořád, na česno. Ne. Chlapi, jak chcete hrát takhle, ale. Výborně, udrž. Kubo. Pošli to. Pojď, podívej se. Nevadí, jestli. Připravte si to! Pojď Kubo, pojď! Máme nahráno. Jo, on je šikovnej, ale klidně s tím běhej, rajče, jestli to zvládneš. Ale jde po zase jako tu volnou, že třeba metr od něj. Metr od něj. A jdeme do nich. Připravte se na trosy. Vybírá rajče. Výborně, použil to zase. Čistě, balon padá. Připravený ten nalej,
dobře, ty plný. Konečně jsme to urvali. Výborný, skvělý, i když někteří se můžou cítit dotřivdění lištami, ale je potřeba někdy vyhrát za každou cenu. Nekecej ty, zahráli si všichni dostatečně. Pojďte to ořvat. A pak jdeme divákům, jo?